Jseš tam, chlapečku. Pičo. To je negro. To je hustý, ale já mám v prdeli kůžel. To je kolik kastárdů. Jestli za ty kastárdy můžeš kupovat čepičky. Proč ten černý negr se nepřipojí do toho vojščetu? Co? Já se to fakt asi neironicky posedu, ono mě to nenechají na evropské servery. Já tam jsem celou dobu. Ale mňáme. To je docela lehký. Ale to, proč mám zbraň? Ale ne mě! Tyhle... Tady je, baterka. Ale on běží. Stůjde. Zdravene. Oni jsou černý! Aha, oni tě dají na jednu ránu, to jsem si zkusil na to, protože to je celá těžké. Na ti to říkám, že na jednu ránu, takže to je bacha, chlapečku. Napravo, napravo, napravo! Napravo! Co kolem tebe? Ne! Ty vole, ho zabil nožem. Aha. A teď já. Jenom vidím tý palce. Já když žíčí. Což je nějaké Japonsko. To je to nějaké. To nemůže přijít Japonsko. To je ta strana Japonska, kterou nenechají, aby média viděli. Negra z Begra. Vidíš cev tady ty velký vaně? Co? Ne. Co v tom? To koláčky. Ne. Počkej, co? V tom loru? Jo, můžeš, ale umřeš. To mě nemáží, to je debil. Tak to jsem nerozdýchal. Dokonce jsou kolem tebe, jsou kolem tebe. Zabít toho bravence. Ferdu. Já nemám už náboje. Tak nožem, ale opatrně. Nebuď jako já. Vidíš ničí. Takový to, když otevřeš flašku piva na jižním Číně. Ne. On zakopnul. To je velmi emotivní, ale vypadá to tak, že mi to takový to, když jdeš pozdě na hodinu. Tentokrát neumřem. To dám, dobře, žiju to. To teď klačnu. Já jsem se polil, ty čuráku. Já nevěděl, že byl za mnou.